Я сейчас начал совсем. Ну, потом еще занят. Poď, Olivko, poď. Dobře, dobře. Pěkně, Ríšo. Pěkně. A poď, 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 poď. Poď, Ríšo, poď. Dobrý. Ale ei nyt hypätä hei tasaloikkaa, ei mennä vastalleen, vaan nyt hypätään niin kuin järveen hyppäisin. Mä hyppään pommiin. Mä oon kova järvi nyt. Ani jedno. Ten druhý aspoň, že jo, Balkánce. Ale hele, Ríša se mi líbí. Malý všechno, poctivě. Poctivě, no. No, no. Stejně i ty koule včera jsme valili venku, tak se nedovolil nic vypustit. Je takhle vychovaný kotrem, že? Mm-hmm. Dobře. No. Správně. Mitä helvettiä sä teet? Päälle! Lento kuperkeikka! Sama! Pěkně, pěkně. Ten valí. Tak je vzadu ten náš. Hm, dobře. Aj, to. Pěkně, Lukáši, pěkně. Toč, toč, toč. A je hotovo. Pěkně, Ríšo. Pojď ještě jednu. Dobrý. Kato Jelku, má osán. Mau, pík ségu. Přeběhl ho. Tän sä voit tehdä, tää on venytty. Terve. Terve, perkele. Jäistä me keskelle.